Pro dnešní den jsme připravili již vlastně po druhé akci Den s máchou na Petříně, protože Muzeum hlavního města Prahy spravuje již od minulého roku jak Petřínskou rozhlednu, tak bludiště. A chtěli jsme v tento den, který je takovým symbolem lásky a pro který v Praze je také symbolem Petřín, protože vlastně všichni Pražáci nebo většina na 1. máje na ten Petřín jde, ať už k soše Karla Hynka Máchy nebo někam jinam a líbá se pod rozkvetlými stromy, tak jsme chtěli pro ně připravit ještě další program. Naši návštěvníci se tady mohou nejenom občerstvit, ale uvidí i prezentaci nebo představení slacklinistů. Dále si tady budou moci vyzkoušet skákací boty, bude tady hudba a bude tady také pan kouzelník Grino, který vlastně to celé uvádí. Tato akce je připravena ve spolupráci s Muzeem hlavního města Prahy. Jmenuje se Den s máchou, konec konců jsme na Petříně. Nejkrásnější socha, nebo nejznámější socha Máchy se nachází právě tady. Pro nás je krásné, že tady je atmosféra a ten Petřín praská ve švech. My jsme sem přišli se podívat a hlavně si odpočinout a hlavně být spolu, protože se nevidíme přes týden, že jsme spolu o víkendech, takže aby jsme se prostě jeden druhýho užili. Připravuje se rekord v líbání, což má začít v 15.00, jenom jestli víte, tak největší zatím dosavadní rekord je 108 párů. Tak chtěli bychom to překonat právě tady na Petříně. Rekord 108 líbajících se párů byl překonán a do České knihy rekordů bude zapsán nový počet líbajících se párů, a sice 265. Martina Pavolková, Televize Metropol. Desítky seniorů z Prahy 1 zavítali do jazzového klubu Reduta na Národní třídě. Opět se totiž konalo velmi populární odpoledne s osobností. Mimořádně hezký, zřejmě ty, co konferujou, tak je to lepší, než to bylo minulé. Podívám dost často a opravdu po každý ten program je moc pěkný. A dneska se mi to teda obzvlášť líbí. Hlavně ten pan Slováček, ten je prostě kouzelný. Felix Slováček si odpoledne se seniory velmi užíval. Publikum mu vytvořilo takovou atmosféru, že se cítil jako doma. A věřím, že někdy budu sedět i na opačné straně jako dneska. Jde o to, aby to ty lidi potěšilo, že jo? Protože herec bez diváků, muzikant bez posluchačů, tak jakoby nebyl. V druhé části programu se pozornost z pódia přesunula do obecenstva. Obyvatelé Prahy 1 se mohli ptát nejen známých osobností, ale i starosty na to, co je zajímá. Mezi dotazy například zaznělo, zda by nešlo narkomany dostat z Václavského náměstí pryč. Je potřeba těm lidem vysvětlit, že prostě Praha 1 je velice specifickou částí této země, která je považována za nejbohatší, nejkrásnější a logicky je zatížena i tím, že sem přijíždějí lidé, kteří sem nepřijeli se jenom kochat krásami hlavního města, ale jejich cíle jsou velmi zištné. Pro seniory byla kromě občerstvení připravená také bohatá tombola. A pokud se na ně zrovna štěstí neusmálo, alespoň si odnesli domů vzpomínku v podobě fotografie. Bavíme se výborně, je to vždycky, prostě ten program je takový vyvážený, vtipný a má to úroveň. Dneska je to úžasný, protože jsou všichni tři jedničky. Jsme spokojeni a děkujeme panu starostovi. Praha přivítala už 6. ročník svatojánských slavností na Valis. Už tradičně byla největší podívaná na Vltavě v rámci večerního barokního vodního koncertu. Nechyběla laserová show a promítání na vodní stěnu hasičské lodi. Stává se to nadčasovým projektem, který doufám, že naváže na tu bezmála 300letou tradici, které na Valis vždycky v Praze měli. Země, která nemá nectí tradice, nemá budoucnost a já jsem hrozně rád, že my mezi takové nepatříme. Na hladině Vltavy jste mohli vidět malé loďky a velké lodě, čluny, plachetnice, ale i benátské gondoly. Všem plavidlům požehnal kardinál Dominik Duka. Na přímluvu svatého mučedníka Jana z Nepomuku
patrona všech plavců, gondoliérů a námořníků, vyslyš naše prosby a dej, ať tyto lodě plují pod tvou ochranou. Myslím si, že to, jak jsme dneska společně s panem kardinálem křtili, aby lodím se nestaly žádné příkoří, aby vždycky v pořádku dopluli, souvisí s určitou lidskou pokorou. Já si myslím, že ta je dneska hrozně důležitá. V barokní době patřila slavnost na Vallis k největším a nejvelkolepějším oslavám. Sjížděli se na ni poutníci ze všech koutů světa, aby uctili památku svatého Jana Nepomuckého. Moderní administrativní komplex propojující ulice Na Poříčí a na Florenci se za velké slávy otevřel. Vzdušná stavba, která už má na svém kontě několik zahraničních ocenění, nahradila budovu České typografie, bývalé sídlo deníku Rudé právo. Florentinum jsme 2 roky projektovali a zabezpečovali povolení a následně jsme ho za 18 měsíců postavili. Stavba Florentinum přinesla zvětšení veřejného prostoru, přinesla v podstatě nahražení té ohyzdné architektury bývalého Rudého práva. Skleněný palác nabízí celkem 49 000 metrů čtverečních hrubé plochy kanceláří na 9 podlažích. Florentinum se tak stává jednou z největších kancelářských a obchodních budov v Praze. Já věřím tomu, že je to začátek pořádného rozvoje Prahy, protože jedná se opravdu o ulici, která by centrum města měla spojit s Karlínem v budoucnu, to znamená tak, jak se nám kdysi povedl rozšířit pražské centrum směrem na Smíchov, tak teď je ta cesta směrem do Karlína, takže to je podle mě začátek zmotnělé vize rozvoje Prahy. Praha 1 v podstatě už takovýhle nových projektů asi mnoho mít nebude, bylo to poslední nezastavené území a já jsem rád, že to dopadlo výborně. Součástí komplexu je také obchodní galerie, restaurace a prostorné náměstí s přilehlou zahradou. Pod areálem jsou vybudované podzemní garáže. Do kalendáře akcí pořádaných městskou částí Praha 1 každoročně samozřejmě patří i oslavy Dne dětí. Ani letos tomu není jinak a tak jednička připravila pro menší i větší den plný zábavy. Jako každoročně jsme na Slovanském ostrově, tedy na Žofíně. Je to samozřejmě určené všem, ale převážně dětem, jelikož je to dětský den. Je to absolutně nekomerční akce, to znamená cokoliv se tady dává nebo rozdává, a to i včetně občerstvení, tak je všechno zdarma. Od rána děti na pódiu bavili klauni či animátorské týmy, dorazil dokonce i Michal Nesvadba. V areálu bylo pak množství stánků, kde se soutěžilo či tvořilo. Nechyběly ani složky záchranných sborů, které děti informovaly o jejich práci pro veřejnost. Jako každý rok na Dětském dnu Praha 1 předvádíme veškerou techniku, kterou naše jednotka disponuje. Nově tady máme náš člun, který pořídila městská část v loňském roce. A samozřejmě tady i výstavka věcí, které jsou historicky používané hasičskými sborama, aby si děti mohly vyzkoušet, jak těžká byla třeba helma, která se používala před 20, 30, 40 lety. Nově jsou tady taky dýchací přístroje, které používá jednotka, takže děti si můžou nasadit masku a zkusit si, jak je to těžké na zádech mít lahev se vzduchem. Policie České republiky během dnešního dne dětí, pořádaného městskou částí Prahy 1, prezentuje práci. Je to práce policistů dopravních a je to práce policistů hlídkové služby. Kdy dětem předvádějí jak zbraně, tak v podstatě i to, co všechno používají při své práci. A my v rámci prevence se věnujeme tomu, aby jsme dětem říkali třeba, jak se mají chovat na silnici, dopravě, případně různé situace. Dále děti mohly navštívit například autobus městské policie, který byl plný informací, jak správně se vybavit například na cestu na kole. V areálu se také pohybovaly hlídky na koních. To vše dohromady pro děti financovala samotná městská část a ani jedné vydané koruny nelituje. Myslím si, že jsou to peníze, které je právem vynaložit na naše děti k tomu, aby měli doplněk ke své výuce, protože není účelem, aby seděli celý den jenom schrbené ve škole nad učebnicemi, ale myslím si, že taky to přispívá k takovému jejich sociálnímu vzdělání, aby se potkávali s jinými dětmi, aby
se třeba účastnili různých znalostních soutěží, které tady máme, nebo dovednostních soutěží. Myslím si, že investice do našich dětí jsou dobře vynaložené peníze. V galerii 1, která patří první městské části, se střídá jedna výstava za druhou. A nyní se mohou zájemci přijít podívat na uměleckou tvorbu studentů, kteří navštěvují školy na tomto území. Dnes se otevírá výstava, která se jmenuje Art Rock v Truhle a je to společná výstava základní školy Guta Jarkovského a gymnázia Guta Jarkovského. Můžeme tady vidět různou tvorbu od obrazů, koláží, různých ručních prací, takže je to velice zajímavé. My se snažíme každý rok prezentovat své práce a jako není to jako tohle výjimka. Výjimka ale je, že to máme teda poprvé v galerii a to takhle nádherné galerii. Ani jedna ze škol není vyloženě umělecky zaměřená, ale výtvarné, hudební a další umělecké předměty jsou velmi oblíbené a jak je i z výstavy vidět, věnují se jim velmi nadané děti. Patří mezi prestižní školy naší městské části. Je opravdu ctí být ředitel školy, kde děti dokážou takové věci, jaké tady vlastně si můžeme prohlédnout. Myslím si, že zpracovali naprosto profesionální výstavu, o které by asi Našinec neřekl, že patří žákům základní a střední školy. Na výstavě jsou k vidění díla všech ročníků obou škol. Vystavovaných děl je přes 100 a podíleli se na nich zhruba 200 žáků. My vlastně už minulý rok jsme přemýšleli o tom, že bychom zkusili namalovat nějakou společnou práci, protože oba dva rádi malujeme a zajímal nás téma obličej. A ono je to velice obtížné podle té fotografie, protože je to jenom jeden záběr. To znamená, že v případě, že byl k dispozici ten živý model, tak jsem se snažila hlavně já pracovat podle toho modelu, ale ty fotografie byl základ podle mě. Městská část se zaštítěním nejen této výstavy snaží vyjádřit podporu nejmladším obyvatelům a zároveň jejich tvorbu představit veřejnosti. Starosta Prahy 1 Oldřich Lomecký se účastnil slavnostního aktu předávání maturitních vysvědčení. Do staroměstské radnice tak přijeli desítky studentů z obchodní akademie v Praze 9 v Satalicích. Jakub Sixta, prosím, gratulujeme. Předávání maturitních vysvědčení, to je záležitost, kterou si všichni pamatujeme celý život. I já si to pamatuju ještě po těch mnoha letech a vím, že ten dojem, který tady dneska byl na staroměstské radnici pro obchodní akademii, že to byl pro ně velmi slavnostní okamžik a samozřejmě všem bych popřál všechno nejlepší do života. Maturitní vysvědčení obdrželi 3 třídy, 1 třída denního studia a 2 třídy dálkového studia. Při maturitách jsme měli 95% úspěšnost, to znamená přibližně z každé třídy jeden neuspěl. Na této škole jsem potkala spoustu skvělých lidí a jsem strašně ráda, že jsem tady studovala. I kantoři tady, učitelé byli superví, pomáhali všechno. Nemělo to chybu. Já se chystám na vysokou a chci si užívat trochu. No, teďko mám 5 měsíců volno, takže cestovat a s kamarádama tak nějak zapíjet a oslavovat. Obchodní akademie v Praze 9 v Satalicích pravidelně pořádá předávání maturitních vysvědčení v obřadní síni staroměstské radnice. Praha 1 ocenila Marcelu Hlaváčkovou za 40 let práce v této městské části. Paní Marcela už 40 let pracuje jako školnice v základní škole Vodičkova a i přesto, že je v důchodu, stále chodí do školy vypomáhat. Když tu práci milujete, tak zkrátka je to poloviční práce a když s tím žijete, tak se to jinak nedá. 40 let v jedné škole s dětmi na Praze 1, já si myslím, že paní Hlaváčková, která toto jubileum tady slaví, tak se úplně zaslouží a viděli jsme to taky na množství pedagogů, kteří přišli přát a myslím si, že všichni máme za co děkovat. Paní Hlaváčkovou buď zbožňujete, anebo se jí šíleně bojíte. Paní Hlaváčková je opravdu taková postavička, taková osůbka, jedinečná bych řekla. Vynikající ženská, férová, poctivá,
velmi pracovitá. No a tak nějak si potrpí hodně na pořádek, takže občas musíte zdrhat. Paní Hlaváčková je velmi rázná a temperamentní žena. Za 40 let, co působí ve školství, vidí, jak se děti mění. Podle ní rodiče chtějí, aby škola děti vychovávala, ale sami nedělají nic. Kázeň školáků tak slábne a je potřeba nastolit řád. Zařvu, tady smím řvát jenom já a vy budete sticha. A je ticho. Babička je hodná, milá, mám jí strašně moc ráda, když někdy se vzteká. Komornější, za to však velmi přátelská oslava se uskutečnila ve staroměstské radnici. Parník Vltava byl ve čtvrtek 22. května v obležení seniorů z Prahy 1. Konala se totiž pravidelná dvouhodinová plavba pro zhruba 200 lidí. Máme tu čest plavit se na jednom ze dvou nejstarších pražských parníků. Je to parník, který má stejné jméno jako tahle ta řeka. Parník Vltava, pražská paroplavní společnost, ho spustila na řeku v roce 1940. Loni díky své krásné dochovalosti byl spolu s parníkem Vyšehrad prohlášen kulturní památkou. Počasí nám přeje, neprší a naopak je teda až extrémní možná teplo. Takže skutečně si to takhle užíváme, poplujeme pod Barandovskou skálu a budeme se vracet samozřejmě zpátky od místa, kde jsme vypluli, teda k nemocnici na Františku. A já si myslím a jsem o tom přesvědčen, že Vltava pro všechny Pražáky je velký fenomén. Denně se s ní potkáváme, ale málo kdo z nás a bohužel i z těch starších, kteří na to mají více času a třeba zase méně prostředků, si dopřejí pohled na tu milovanou Prahu z té nejhezčí řeky. Pro seniory byla připravena hudba k poslechu i k tanci. Během plavby se také mohli zaposlouchat do poutavého historického výkladu i ochutnat dobroty z farmářských trhů. Co se týče občerstvení, tak jsme přivezli něco neotřelého, nového, a to je domácí raklet. Když se podíváte na tu frontu tady, tak tam mluví za své. Domácí raklet z nepasterizovaného kravského mléka. Moc krásný, jsem ráda, že mě bylo dopřáno tuto plavbu absolvovat. Oceňuji, co dělají pro obyvatele Prahy 1 městská část. To jako opravdu musím říct, že asi jiné části zřejmě nemají tolik na to peněz, takže jsem si řekla, že to jednou také vyzkouším. Samozřejmě jsme příjemně překvapeni. Takové akce se seniory tady s paní se zúčastníme poprvé. Vzpomínám na školní léta, když jsme jezdili na výlety, že jo, tak to všecko, no a jinak teda moc hezký je to, moc hezký, pravdu. Jsem spokojený, tam nám hrajou hezky, prostě kapela, jo, zpívají, takže spokojení jsme ohromně. Tak mají o plavby po Vltavě pořádané Prahou 1 je velký zájem a kdo zaváhá, tak nepluje. Ráno, když jsme teda začali vydávat lístky, byla fronta ven s tou pasáží, teda až do Vodičkové ulice, takže velice nás to potěšilo a vlastně těch 200 vstupenek bylo vydáno během prvních dvou dnů z celkových teda 4, který jsme plánovali na tedy vydávání lístků. V červnu se bude konat plavba do pražské zoologické zahrady. Další výlety po Vltavě jsou pak naplánované na červenec, srpen a září. Ahoj! Kurz počítačové gramotnosti pro seniory Prahy 1 je u konce. Jeho absolventi tak dostali od starosty Oldřicha Lomeckého osvědčení a zároveň pochvalu, že nechtějí zůstávat pozadu za moderními technologiemi i v pokročilém věku. Mladá generace už naprosto automaticky je zvyklá platit přes internet, vyhledávat si informace, tak my cítíme, že ta starší generace má v tomto handicap a vlastně zorganizovali jsme a zaplatili jsme lektory a kurzy, kde mají možnost celý rok docházet a v podstatě najít si praxi a informaci o tom, jak si najít informace na internetu. Proč jsem se přihlásila, abych trošičku své mozkové buňky trošku osvěžila, poněvadž bude mě 85 a musím něco pro to dělat. Já jsem zvyklá neustále se něco učit nového a nového, čili to hodlám praktikovat i nadále, takže čím víc se naučím, tím líp pro mě. Já jsem se přihlásil do kurzu proto, že se věnuju svým nervovým buňkám, protože tvrdím, že nejdůležitější v tomhle věku jsou nohy a hlava. Hlavní pro nás seniory, myslím si, je důležitý to, že my nerozumíme tím ajťáckým pojmům. A já jsem měla tam dát zadat heslo a potvrdit a já jsem nevěděla, co mám udělat. Oni chtějí se učit.
To znamená, že ti seniori přijdou a čekají, co řeknete, protože oni se to chtějí naučit. Děti, ty jsou tam, protože je donutili rodiče a nechtějí se a chtějí pryč. Zatímco ty seniori jsou taková houba, která by chtěla ty informace. Hodiny počítačové gramotnosti jsou individuální. Jedna skupina tvoří pouze 5 studentů. U seniorů je důležité probíranou látku několikrát opakovat. Jsou tady lidi, co jsou inženýři, to jsou technický typy. Takže těm, když řeknete, klikněte vlevo nahoře, není problém. Pak jsou takový ty humanitárně zaměření, které třeba levo, pravo si stabilně pletou. Nemluví o tom, že oni si nosí své notebooky. A je to, zase je to lepší, když si přinesou to, co mají doma, tak se jim to nezmění tím, že přijdou domů. Je to stejné, dej jim to o trošinku rychleji. Praha 1 bude v počítačových kurzech i nadále pokračovat. Radnice už teď přemýšlí, jak hodiny dále obohatit. Mezi navrhovanou studijní látkou je například elektronické bankovnictví. Praha 1 ve spolupráci s městskými divadly pražskými připravila Den Prahy 1 v pasážích divadel ABC a Rokoko. Ta spolupráce vznikla vlastně naprosto přirozeně, protože městská divadla pražská do Prahy 1 na Václavském náměstí patří už historicky, takže tohle je už vlastně druhý ročník, kdy Den Prahy 1 pořádáme právě tady v tomto prostoru. My jsme odhadli, že 18. května bude velice špatné počasí, tak už jsme to prvoplánovitě dali tady do těch pasáží, do té spleti pasáží mezi Václavským náměstím, Štěpánskou, Vodičkovou, což jsou pasáže divadla Rokoka, pasáže divadla ABC a mezi tím spojeny Lucernou, takže myslím si, že tady právě našli všichni takové to suché zázemí a myslím si, že se nám to podařilo. Připravili jsme pro návštěvníky velmi zajímavý, bohatý program. Vybrat si mohli jak dospělí, tak děti. Pro dospělé jsme nachystali soutěžní kvíz, který se právě týkal všech částí Prahy 1, jak dobře znají svoji Prahu. Potom pro děti tady bylo připravené divadýlko, mohli se naučit chodit na chůdách, vyrobit si spoustu krásných předmětů z různých materiálů. Myslím, že se to všem velmi líbilo. Oproti minulému roku jsme pro diváky připravili i ukázky standardních a latinskoamerických tanců, které pro nás připravil Standard Klub Praha. My jsme přišli dneska s vnučkou oslavit Den Prahy 1. Vnučka je z Hradce, přijela za babičkou do Prahy. Jak se ti tady líbí? Chodila jsi na chůdách, jak ti to šlo? Dobře. A budeš chodit na chůdách, až budeš velká sama? Jo. Určitě. Tak. Je to tady prýma. Přišla jsem sem proto, protože celý víkend je hrozně ošklivo a už nám ty děti lezly nad hlavu. Takže kromě toho, že jsme ještě v 10 hodin doma malovali a chtěli jsme dohnat všechno v tomhletom ošklivém počasí doma, tak jsme si řekli, že přijdeme i za kulturou. Proto jsme dneska tady v pasáži divadla ABC a mě nadchl hnedka tenhle ten první stánek a já jsem se opět potvrdila, jak můj muž je zručný. Takže tady dětem vyrobil motýly a můj Filip se do toho zapojil. Takže jako rodina jsme to prostě využili tak, že chceme zabít to ošklivý počasí a přitom si užít tady tu příjemnou atmosféru. Je to spolupráce s úřadem, městským úřadem Prahy 1. My jsme hrdí na to, že jsme v té lokalitě, ve které jsme, to znamená v centru Prahy u Václavského náměstí a kde už jinde by se měl Den Prahy 1 odehrávat, než v divadlech, která jsou takto situována. Já myslím, že program Dne Prahy 1 je velice bohatý, jsou tady dvě představení, spousta různých aktivit, děti mají balónky, spoustu radostí. Kdybychom my nebyli v takovém zápřahu před premiérami, my máme dvě premiéry, divadle Rokoko, divadle ABC, tak by samozřejmě i daleko víc herců se zúčastnilo toho dnešního programu, ale jsou plně vytíženi na zkouškách, ať už při přípravách inscenace Listopad, anebo při inscenaci hry Burundangi. Na zmíněné premiéry, které teď herci připravují, se můžete těšit v červnu. Chodím rád do divadla, přiznám se, že poslední dobou těch pozvánek je hodně, zejména pokud jsou nějaké premiéry, tak snažím se nechybět, ale samozřejmě skloubit to s mým pracovním kalendářem je taky velmi těžký. Naštěstí je to většinou v těch večerních hodinách, takže se to občas to stíháme a viděl jsem řadu vynikajících her jak v Rokoku, tak v ABC, tak v divadle Bez zábradlí, který je jedno z mých oblíbených. Praha 1 konec konců je
z hlediska Prahy vůbec s jedním nejkulturnějších míst, koncentrace divadel a různých galerií, výstav je tady neskonale hustší než kdekoliv jinde. My se snažíme tuto tradici udržet a hlavně podpořit tu kvalitní kulturu. Určitě podporujeme nejenom, řekněme, nějakou záštitou, ale i finančně. Za sebou sportovní horečku. Metropole plná tisíců běžců hostila jubilejní 20. ročník Volkswagen maratonu. Počasí si myslím, že dneska nám hodně přeje, protože ono to zatažený těm maratoncům až tak nemají, protože na ně právě nesvítí to sluníčko, který by ještě uřívalo. Lehkej vítr je osvěží, akorát doufáme, že nebude okolo té řeky nějaký silnější vítr, aby to zpomalovalo. Jinak teplota si myslím, že naprosto ideální. Sportovní duch byl cítit na každém kroku. Vynikající atmosféra burcovala vytrvalce k maximálním výkonům a nejen je. Možnost si zasoutěžit měli i rodiče s dětmi na trase 3 kilometry. Letos jsem sem dokonce přinutila skoro přijet na rodinný běh dětský domov, s kterým spolupracujeme, z Krásné Lípy. Ale oni přijeli velmi rádi, protože mají kluky i větší soutěžví, takže se zúčastnili velmi rádi. Myslím, že jsem překonala sama sebe tedy. Všechny děti, kromě jedné dívky, mi utekly. Ale doběhla jsem to, já mám z toho hroznou radost a mám radost velikou z toho, že se to líbilo našim dětem, tak z toho jsem velmi překvapená, mile tedy. Lucka teďkom teda jako toho má plný zuby, ale vydala se úplně ze všech sil. Ať jsme plánovali pohodový výběh, tak samozřejmě je to bojovník a když má na sobě číslo, tak makala na doraz, ale užili jsme si to, myslím, že moc nádherná akce. Na maratonské trati jste mohli vidět kromě profesionálních běžců i handicapované. V rámci štafet pak studenty reprezentující svou školu nebo zaměstnance firem. A pozadu nezůstala ani Praha 1. Praha 1 postavila štafetu ze svých radních a takových i zaměstnanců a běžíme 4x10 kilometrů a budu jim fandit a doufám, že doběhnou. Soutěžícím zpříjemňovali dlouhou trať i hudební skupiny umístěné podél trasy maratonu. V dolní části Václavského náměstí vítali běžci studenti základní školy Vodičkova. Nakonec nejrychleji doběhl do cíle Keňan Patrik Terer s časem 2 hodiny 8 minut a 7 sekund. Nejlepším Čechem se stal Petr Pachek s časem 2 hodiny 23 minut a 41 sekund. Mezi ženami královala Farihovat Dadová z Etiopie s časem 2 hodiny 23 minut 34 sekund. A nejrychlejší Češkou je Kateřina Krígelová 2 hodiny 51 minut a 4 sekundy. Čtyřdenní boje pražských povstalců i lokální odpor proti ustupujícím nacistickým vojskům po 6 letech okupace znamenali rozhodně víc než jen symbolickou tečku za světovou válkou na území Čech a Moravy. Pro mě, myslím si, že i pro většinu občanů České republiky to znamená nejenom tu připomínku na oběti během druhé světové války, ale i na to, co nám vzkázali. Protože oni nám vzkázali, že někdy je potřeba nasadit to nejvyšší, to znamená lidský život, za to, aby byla svoboda a byla demokracie. A lidé, kteří zahynuli během druhé světové války, tak to dokázali. My bohužel ve své malichernosti někdy tápeme a strašně se zlobíme, jak se nám nedaří. Ono se nám daří, jim se nedařilo. Dnešní sváteční den asi prožívají všichni jako konec druhé světové války, jako významnou událost a jsem rád, že se mohu zúčastnit toho, že tady pokložíme věnce účastníkům druhého odboje. Od mládí se zajímám o druhou světovou válku a velmi mě baví literatura faktu a řekl bych, že čtu cokoliv, co se druhé světové války týká a zajímá mě to velmi. Tehdy mě bylo 20. Objeli jsme Břevnov, Bílou horu, Ruzíň,
taky tábor Reichsarbeitsdienst ve Veleslavíně. No, nakonec jsme přitáhli ještě dva kanóny z Hostivic do Břevnova, ale už jsme si nevystřelili, už to skončilo. Tak jako parašutista do týlu nepřítele, kde jsem udržoval rádiové zpovědi, abych udělal pro národ všechno, co je třeba zase, aby národ žil, byla Československá republika, no a to se mi podařilo. Akce Cihla je dílem občanského sdružení Portus a od samého začátku je zaměřena na podporu lidí s mentálním handicapem. V různých projektech, ať už to byla výstavba chráněného bydlení, máme za sebou dva objekty, které jsme vystavili, tak potom na poli zaměstnávání, takže jsme vybudovali sociálně terapeutickou dílnu a v minulém roce jsme vystavili objekt, kde se snažíme provozovat sociální podnikání, to znamená chráněnou dílnu, kde v současné době pracují čtyři lidé s mentálním postižením. Už 8 let je patronkou akce Cihla herečka Simona Stašová. Už tady mám strašnou spoustu kamarádů i mezi klienty. Já jsem dokonce i oddávala dva klienty mezi sebou, kteří se samozřejmě vzít nemůžou, protože nejsou svéprávní a já taky vlastně nemůžu oddávat, protože nejsem žádný oddávající. A tak jsme si na to všechno zahráli a byl to nádherný zážitek. A mám taky spoustu kamarádů, kteří mají postižené děti a postižené příbuzné, takže možná je to i ze sobeckých důvodů všechno. Záštitu nad celou akcí převzala i městská část Praha 1. Je to akce dobročinná a vlastně je to příspěvek nás všech, těm lidem, kteří se neumějí nebo nemohou o sebe postarat. A ten princip solidarity a projevení té solidarity je nesmírně důležitý a my si velmi vážíme, že akce Cihla vznikla na území městské části Praha 1 a má tady svou tradici. Protože cihly, které se v rámci akce prodávají, jsou šamotové a mají jen omezený prostor k použití, v případě potřeby je sdružení ochotné dát je i jiným organizacím, které je využije na dobročinné účely. Česká asociace Streetwork otevřela v centru metropole takzvaný Restart Shop. Ten vychází z modelu britských charity shopů, jejichž prostřednictví mohou lidé podporovat sociální služby. A je to obchod, kde mladí lidé ve věku od 16 do 25 let mohou vyzkoušet, jaké to je být zaměstnaný, jaké to je pracovat. Ti mladí lidé většinou mají nějaký handicap, to znamená při vstupu na trh práce. Ten handicap je sociální, je to například nedokončené vzdělání nebo špatné rodinné zázemí. Hlavním problémem těch mladých lidí je, že prostě nemůžou sehnat práci. Takže jsme vymysleli, že jim tu práci zkusíme nabídnout, že jim nabídneme vlastně chráněné pracovní místo a k tomu jsme vymysleli Restart Shop. Celou akci, tedy vznik obchodu, podpořila i městská část Praha 1. Městská část Praha 1 je velice hrdá na to, že se mohla spolupodílet přímo na realizaci tohoto projektu právě poskytnutím nobytových prostor v Biskupské ulici, samozřejmě za symbolické nájemné, které pokryje hlavní režijní náklady, které městská část Praha 1 ve vztahu k těmto nobytovým prostorům má. V Restart Shopu lze zakoupit oblečení všeho druhu, dále pak například hračky, porcelán, knihy či domácí potřeby, prostě co dům dá. Vlastně bych chtěla vyzvat všechny lidi, kteří mají doma něco, co už nepotřebují, ale zároveň mají pocit, že by to mohl potřebovat někdo jiný, aby to přinesli do Restart Shopu a dali té svoji věci znova start a zároveň tedy podpořili Restart Shop a Restart pro mladé lidi. No, jménem městské části Praha 1 přeju zejména České asociaci Streetwork a mládeže, která se zapojí do prvního dobročinného obchodu zde v Biskupské ulici, mnoho úspěchů, spokojenosti, aby se jim dařilo, aby se jim tu dobře pracovalo a osvojili si tu odpovědnost a pracovní návyky a našli ten správný restart do nového života. Praha 1 několikrát do roka vítá studenty z partnerských měst.
Tentokrát do metropole dorazili žáci z Francie. Tyhle ty děti jsou ze základní školy, byl to tedy druhý stupeň, tak ty jsou ze čtvrtě Saint-Germain-en-Laye poblíž Paříže. Tahle škola má opravdu dnes letošním rokem již 21letou spolupráci s naší základní školou brány jazyků. Francouzští studenti bydlí v rodinách, kde mohou poznat české jídlo, ale i běžný chod domácnosti. Pro naše žáky je to skutečné otevření brány do Evropy. Jsme sice trošku rozdílné kultury a žáci si musí osvojit nové zvyky, ale i tak je velmi podobná té naší. Praha i Paříž totiž patří do stejného domu a máme mnoho společného. Studenti mají připravený bohatý program. Navštíví tak nejen pražské památky, ale například také zoologickou zahradu.